váma. Ano. Tak abych se představil, já jsem Antonín Matějček. Ano. Vy jste mi asi před hodinou se synem vyhodila. Že syn neměl zakrytý dýchací cesty, že měl jenom prostě... A vy jste od nás? Ne, nejsem od vás, ale nenechali jste nás nakoupit s tím, že syn nemá jednorázovou roušku. Já jsem neřekla jakou roušku. Řekla jste jednorázovou roušku. Roušku. Odvolávala jste se na mimořádný opatření, takže mi ukažte, kde je povinnost mít roušku. No, je to vládní nařízení. Že? Jaký? To má, vlastně to má, všichni musíme nosit roušky. Zakrytý nos, ústa. Roušky, tady to hlásí. Respirátor, rouška, ústenka, šátek, šál nebo jiné prostředky, které brání šíření kapének, což máte vy. Já nemám žádnou kapenku. Máte výpustní ventil z té roušky. Nesmíte to mít podle tohohle nařízení, mimořádného. Tak se vám to tady vytisk. Nevíte, jak je kvalitní tady ta rouška. Má zpětný ventil? Já se nebudu k tomu vyjadřovat. No to byste měla, když jste mluvila za společnost Kaufland. Já jsem nemluvila za společnost Kaufland, no vy jste neměla ani vozík nákupní. Já se nemluvím, teď se bavíme o rouškách, pak se dostaneme k vozíku. Ještě u toho byl druhý pán no, z ochranky. Já ho zavolám. Tak ho zavolíte. No. Ale já nevím, co vám jde teďko, nebo... No, že jste nás neoprávněně vyhodila. Vy jste odešli dobrovolně. Ne, vy jste nás ani nevpustili. Ne, my jsme vás nedrželi. Máte tu kamerový záznamy, což si pak vyžádá policie, teda jo? Že mi budete vyhrožovat, jestli vás nechom. Vy jste mi vyhrožoval. Ani tím, že jste nám neumožnila vstup do prodejny. My jsme měli zakrytý dýchací cesty a vy jste nás vyhodila. Jak neměli teda? Jak? Já jsem měl tuhle roušku. Vy to nemáte zakrytý, že jo? Tady to máte napsaný. Nikde nejsou respirátory nebo rouška nařízená, jo? Jste ji neměl taky, já. Já jsem ji měl, však si vyžádám, však to si můžeme vyžádat. Protože jste chtěla, abych jí dal klukovi, že nemá roušku. Já jsem nechtěla, abyste jí dal klukovi. Nebudem se o tomhle já teda dohadovat. Já jsem chtěla, abyste jí dal tu roušku, že? Ten měl zakrytý dýchací cesty. No, neměl. Jak neměl? Tím, že se to jenom přidržuje, to není zakrytý. Ale je? Není. Tady to máte jasně napsaný. Ústenka, šátek, šál nebo jiný prostředky. Není definováno, že musí mít respirátor, roušku. Tady se mám to vytisk, to je to mimořádný opatření ministerstva zdravotnictví, však se ho přečtěte. Přijde ten druhý pán? Takže bych vás poprosil o vaše teda jméno, ať můžu podat trestní oznámení na vás. Nedáte mi jméno. Je to zákaz focení, no, a nahrávání. Už tam jste. No, to je jedno. Takže... Na kameře, mě to je jedno. Já no, volám tu policii. Však volíte.